Tak se tedy podíváme na stylové pánské tenisky jménem Dragon od značky Adidas Originals. Tak se tedy na ně podíváme. Tak, když se tedy na boty podíváme, můžeme si tedy všimnout takového vlastně hnědého provedení s bílými doplňky, s černou podrážkou. Co se týká materiálu, jedná se tedy o velmi kvalitní kůži a vlastně gumovou podrážkou. Co se týká tedy těch doplňků, tak zde v tomto místě si můžeme všimnout těchto 3 pruhů bílých, velmi známý pro Adidas Originals, které tedy nalezneme vlastně i na druhé straně boty. Jedná se to též o kůži. Zde na zadní části si můžeme všimnout velmi stylového loga Adidas s logem vlastně značky Originals. Vlastně v takovém zlatém provedení, vypadá to opravdu velmi skvěle, velmi stylové. Dále si tohoto loga můžeme všimnout vlastně i zde na vrchní části vlastně jazyka boty a ještě zde vlastně zlatý nápis Adidas s titulem vlastně názvu bot Dragon. Tak se tedy pojďte blíže podívat na boty.